Myslivecký spolek Slavošov hospodaří na výměře 908 hektarů. Lesních porostů bylo v honitbě mysliveckého spolku Slavošov cca 200 hektarů. V roce 2008 přišlo horizontální tornádo, takzvaná hůlava, a během 8 minut zůstalo v honitbě pouze 30 hektarů stoletých porostů. Následovaly 2 roky těžby a likvidace kalamity. Spoustu nově zalesněných ploch vytvořily ideální podmínky pro chov černé zvěře. Roční odlovy se začaly zvyšovat ze standardních 50 kusů za rok na 100 kusů posledních 5 let. Myslivecké sdružení Slavošov pořádá tradiční lednovou naháňku z poslední lečí již po třetí. Naháňky v roce 2017 se zúčastnilo 64 střelců a 27 honců a psovodů. Na předloňské naháňce jsme ulovili 13 kusů černé zvěře v jedné leči. Na naháňce v roce 2016 se nám zadařilo 23 kusů, což bylo historicky nejvíc. Poslední 3 roky se těšíme na sněhovou pokrývku. Letos nás sněhová pokrývka vyloženě zaskočila. 60-centimetrová vrstva po polích byla těžko schůdná i traktorem. Většina pozemků mysliveckého spolku Slavošov je obhospodařována zemědělskou společností Agropertoltice AS. Ve spolupráci se zemědělským podnikem Agropertoltice se zvýšil odlov v kukuřičních lánech. V roce 2016 se poprvé povedlo založit kukuřičné porosty s prosevem luskoobilních směsek. Prosevy luskoobilních směsek umožnili lov divočáků v kukuřici. Agropertoltice nám bezplatně zapůjčuje traktor na převoz myslivců. Obecní úřad Slavošov nám poskytuje budovu obecního úřadu k pořádání poslední leče. Mě tam radši posílat nebudou, že by byla jaká drona bejka. Je tady hospodář. Ten je tam, si se steknul. Martin Líka. Martine, Líka. Nech to. Dobrý den, vážení myslivci, vítám vás na tradiční už po třetí pořádaný naháňce mysliveckého sdružení, respektive spolku Slavošov. Řeknu vám něco k organizaci dnešního dne, potom se dostane myslivecký hospodář k tomu, co se bude lovit. Dnešní naháňka by se měla skládat ze 2 lečí, viděli jste itinerář napsaný na stolech, nahrubo vám ho ještě jednou přemelu. Budou určený 3 závodčí. Jeden závodčí je Martin Jícha, druhý závodčí Lebeda Vlastimil, třetí závodčí Osáhlo Josef a ve druhý leči nás doplní jako závodčí pan Honza Pavlica, tedy někde zařazený v řadě. Určitě jste četli bezpečnostním pokynům. Nikdo se nebude pohybovat se zavřenýma závěrama po celý den mimo doby lovů. To je jeden ze základních věcí. Další, požívání alkoholu je samozřejmě zakázáno. Koncepce je taková, že budeme pořádat i poslední let v hospodě, takže bychom vás žádali, abyste dlouho poseděli. Co se týká jídla, tak jídlo je, co se zaplatili na celý den. Co se týká pití, tak ráno je zaplaceno, odpoledne pivo, panáky, tak je už za peníze. Hospodáři, co se bude lovit?
myslivci a myslivkyně, taky vás vítám. Dnešní nahánce lovit budeme zvěř černou, celé lončák. Prosím vás, na ty větší kusy radši nestřílejte si té stráně, kdo to má pak odtamtud dělovat. Jo? To jako někde to je nepřístupný. Tak prosím vás, rozumím a nehledě k tomu brokovnicema, ty větší kusy obvykle se to nedohledá, někde to uhyne. A ostatní zvěř v tuto dobu povolenou zákonem škodící myslivosti. Jo? Tak to je ode mě všechno a přeju vám rovný broky. Pevnou mušku. Tak, vedoucí honců Franta Drobek bude nastoupí z částí honců dolů tady do toho údolí, vyrazejí potom až po mým telefonickým pokynu, že už jsme nastoupení. Potom část střelců, který přidělím panu Vosáhlovi, pojedou na traktoru. Část střelců, kterou přidělím panu Jíchovi, pojedou transportérem, někde tady je Volkswagen transportér. Část střelců, a to bychom potřebovali jedno auto, kde by sedělo 5 lidí, nebo 2 se 4. Takže jestli jste tady někde tak jako přijdejte skupinku a nabídněte, že jste 4 v autě a ty by se spojili s Vlastou Lebedou, ty se, vy odjížděli s ním. Jo, co se týká honců, tak po skončení první leče bude připravené ve výště, kde si budou napíkat výšky. Co se týká střelců, tak dostanou teď na nástupu tačinu, kterou tu během teď musíte, protože vy skončí první leč a samozřejmě to bude tady výšče, aby se to zvládli zasvětlo. Teď jdou do ještě, ještě vás teďka rozdělím přesně do toho, kdo kde bude, a potom zůstanete stát v řadách a v tý řadě ještě si budete každý tačí tačinu, jo? Hoci vám to připravit. Odkroutíme, ukončíme a pak uděláme to rozdělení. Začínáme veselé, jako dobří přátelé, flintu sobě přichystej a na poveli pozor dej. Černý zvěře a jedna liška a stržená jedna sena.
Vážení myslivci, několik slov skončení dnešní nahánky. Na dnešní nahánce teda, jak už říkal Rysvětský hospodář, která vylovená nějaká černá zvěř, musíme říct upřímně, očekávali jsme, že ten výřad bude větší, že tý zvěře bude trošku víc, zmlsaný z těch minulých let, nicméně máme výřad, taky máme. Chtěl bych se vám omluvit za takový drobný nedostatky, které byly, například, že nám chybělo dřevo na opíkání bustů, což se i tak, co nám může stát. A myslím si, že neleží tam žádný závadný kus ve smyslu, že by byl velký nebo nevhodný klovu. Požádám úspěšní lovce, aby přistoupili ke svým kusům a zůstali tam stát. Podělte se každý ke svýmu. Je. No, tak už to jasný. Kdo to pak to zaplatí, ty vole? Kdo jo, chodá? Víme, kdo to udělá. Se přeskokot? On by se překračuje. Kdo tak. Natočil jsi to? Kedku je dost. Dnešní losu, který opravňuje tě rozsvědě do dnešní půlnoci. Louzár. Blaho přeji dnešnímu úvodu. Blahopřeju letošním dnešním úlovku a louzáře. Divočák byl u salaště, já jsem ho viděla. Černý byl jak hříšná duše, já jsem se styděla. A já raději pěkného myslivečka švarného, který líbá až do rána, aj bílého. Prosím, zařaďte se. Úspěšné lovci, zařaďte se. Tak, tímto vám všem děkuju za slušnou střelbu. Děkuju Honcům za vzorně odvedenou práci v dnešních těžkých podmínkách a všechny vás zvu na poslední leč do školy. Provolávám dnešnímu dni lovu zdar.
Pokud to je
velmi jednoduchý takhle říct. Nicméně, inklinace této artificiální revoluce je tady operace konfliktu gradace, která jako ten realizační delinvenci není průkladní, protože internetní síti se revolucionovat v rámci konfliktu zvláštního rozsahu. Nebo ty přes vězdy panovní kategorů. Počkáváme na interpretace. To chybí, nejde mi to vypustit. Hele, za pomáhy bych to viděl na šitr. Já myslím, že ti kolega chtěl říct, že to naprosto nečekal, že děkuji své rodině, děkuji všem a je to za vytr zelený. Děkujeme. A jeho první značí slavík musí být hraně oslavené. Ano, to je pravda. Takže a nyní, opět jmenovaný notář Vysvědeckého spolku Slavoš vloží všechny prodané mnou, prodané lístky do tomoly a přistoupíme k hlasování. Nevím, čím to má paní potěšíš, nicméně jistě bude ráda. Dámy a pánové, něco pro teplo. To asi dám zkolký kus do Vojkovi a vyhrává lov číslo 133 body. U Víku nic, nevím, u Vící taky nic. Tady je u Víku! Už jsem celé, zůstalé témáty na krásné páky. To se dva můžeš, Česková krása, kratka růdu do kuchyně. 119 žlutá. Jak si to prasí? To je to, tak byste to měli vědět. Je to 108 zelená. Tady! Já jsem si to myslel. Budeme to dělat obráceně asi. Bažan, zelený brokolnící, 56, červená. 56, červená. Výborně. Děkujeme, brokáta. 118 zelená. 118 zelená. 118 zelená, hezky. To bude paní Pula Kouka, teďka oběd. Jednu z výsadnějších cen, je to krásný prýtel pšenice, pšenice 111 volí. Jo! Jo! To je, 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 to je